Prenatální vývoj, období novorozenecké, kojenecké, batolecí a předškolní věk dítěte. Vývojová psychologie se zabývá změnami v oblasti psychiky během vývoje člověka od početí až do konce života. Filogeneze je vývoj lidstva, celá evoluce, od první živé buňky až po člověka jako nejsložitější systém. Ontogeneze je vývoj člověka od početí až po smrt, jak se jednotlivec vyvíjí. Historická geneze rovná se vývoji společnosti, různá historická období a změny. Za prvé prenatální fáze. Prenatální fáze trvá přibližně 40 týdnů. První tři týdny dochází k oplodnění a vytvoření zárodku, čtvrtý až dvanáctý týden se utváří základy všech orgánů, mohou vzniknout závažné vývojové vady, tvoří se embryo neboli zárodek, proto embryonální období. Od 12. týdne do narození se tvoří plod, hrozí poškození organismu dítěte nehodou matky, nemocí, léky, drogami, dlouhodobým stresem, rentgenovým zářením, depresemi a stavy úzkostí matky. Proto fetální období. Za druhé perinatální fáze narození. Rozhodující změna pro dítě první zatěžkávací zkouška. Některá zařízení se snaží zmírnit šok z narození, například tlumené světlo, okamžitý kontakt s matkou, přítomnost otce nebo porody do vody. Nedonošené děti mohou být labelnější, úzkostnější, dráždivé, s poduchami pozornosti a učení hůře reagují na smyslové i sociální podněty. Za třetí novorozenecké období od narození po šest týdnů některé zdroje uvádějí až po první měsíc života dítěte. Spánek 16 až 20 hodin denně, jedinec vybaven nepodmíněnými, vrozenými reflexy, jako jsou reflexy hledací, sací, mrkací, polikací, úchopové, chodící, obrané. Dítě se soustředí pouze několik vteřin, zaujmou ho pouze nové a intenzivní podněty, ostře vidí na 25 cm, dospělý se instinktivně staví obličejem do této vzdálenosti. Novorozenec rozlišuje tvary a barvy, pamatuje si z prenatálního období hlas matky, schutí dává přednost sladkému, důležitá je dotyková stimulace jako hlazení, chování, masáže. Umí regulovat svou tělesnou teplotu, rodiče musí zajistit tepelný komfort, reaguje na podněty okolí, potřebuje nechaotické prostředí a citový vztah s matkou či jinou mateřskou osobou. Chojení je důležité ze zdravotního i psychologického hlediska za čtvrté kojenecký věk od 6 týdnů do jednoho roku života. Váhový přírůstek, výrazný tělesný vývoj, jako je velká hlava, malé tělo, postupně se poměr vyrovnává. Potřebuje dostatečný přísun vodných podnětů, důležitý je v tomto věku zrak poznávání světa a hmat. Dítě se usmívá kolem čtvrtého měsíce života si brouká, kolem šestého měsíce bere věci celou rukou, všemi prsty najednou, rozvíjí se mu motorické schopnosti. Začíná sedět s oporou i lést. V sedmém měsíci se rozvíjí takzvaný separační strach, to je strach z odloučení od matky. Kolem osmého měsíce dostává strach z cizích lidí, oba tyto strachy ukazují na normální vývoj dítěte, Jeli odloučení od matky příliš časté či dlouhé, může vést později k nejistotě, bojásnosti, úzkostnosti. Kolem osmého měsíce se rozvíjí tzv. klešťový, klíšťkový, pinzetový úchop, učí se brát věci mezi palec a ukazováček. Kolem devátého měsíce rozumí jednoduchým slovům, kolem desátého měsíce se učí věci pouštět a staví se s přidržením, kolem prvního roku života začíná dítě chodit, to obrovsky rozšíří obzory a možnosti dítěte. Důležité je skloubit verbální a neverbální složku sdělování informací, nepoužívat mazlivá slovíčka s naštvaným hlasem a rozuřeným obličejem, dítě je pak zmatené. Říká se tomu dvojná vazba, existuje domněnka, že toto chování může být jedním ze spouštěčů schizofrenie. Zapáté batolecí období. Batolení rovná se neobratná chůze od prvního roku do tří let. Dochází k intenzivnímu rozvoji, hlavně rozvoji motoriky, myšlení a řeči, rozvoj hrubé motoriky, jako je chůze. Ve dvou letech většinou dítě běhá, méně padá. Rozvoj i jemné motoriky, pohyby rukou a prstů, uchopování, pouštění, sbírání, čmárání, potřeba osamostatňování. Díky pohybu a chůzi má dítě více podnětu, rychle se vyvíjí, je přirozeně aktivní. Po dlouhé nucené pasivitě vybuchne vsteky, nebo si okusuje nechty, houpe se z nohy na nohu, zlobí a tak dále. V roce používá asi 6 slov, v roce a půl asi 20 až 30 slov. Kolem roku a půl zkouší s lžičkou, pije z hrnku, kolem dvou let i dříve dokáže vědomě ovlivňovat svěrače. Vnímá, že objekty existují, i když je právě nevidí, hledá schovanou věc, učí se vnímání prostoru a času, ale nechápe význam minulosti a budoucnosti. Ve dvou letech mluví o sobě ve třetí osobě. Postupně si začíná uvědomovat normy, co se má a co nemá, začíná experimentovat, nechápe ještě vinu a trest, zkouší, co mu projde a co ne. Přijímá rodinou akceptované způsoby chování. Po druhém roce života nastává první fáze vzdoru, reaguje opačně než ostatní, tím si uvědomuje svou jedinečnost, že není součástí druhých. Ve dvou až třech letech je nutné podporovat samostatnost, pomáhat s oblékáním a svlékáním. Myšlení je symbolické, při hře si děti do tří let hrají vedle sebe, ještě nespolu. Zastá je žárlivost na mladšího sourozence, potřeba vlastní identity, kolem třetího roku už dítě neříká Martínek, ale já. Za šesté předškolní období od tří let do nástupu do školy. Silná snaha být aktivní, čtyřleté dítě už potřebuje vestevníky hlavně stejného pohlaví, rozvíjí se už kooperativní společná hra s rozdělenými rolemi. Při kresbě zvládne ve třech letech křížek, v pěti čtverec, v šesti letech trojuhelník. Dítě překrucuje věci, které mu nevyhovují nebo kterým nerozumí, sám tomu věří. Mluví si samo pro sebe po případě s fiktivní neexistující bytostí, kamarádkou. Odlišné myšlení od myšlení dospělého, myslí na něco, věří tomu, co vidí v animovaných seriálech. Má živou představivost, mění i vzpomínky, chápe odměnu a trest a přizpůsobuje tomu chování. Začíná se u něj projevovat svědomí pocity viny, chce se podobat rodičům, přijímá jejich názory i chování. Pozor na vznik a rozvoj strachu a fobii. Vytváření pohlavní identity, zájem o genitální oblast, zkoumání rozdílu mezi pohlavími, případná masturbace. Rozvíjí se sebepojetí, dítě vnímá, jak jej hodnotí, přijímají nebo odsuzují druzí lidé. K rozvoji potřebných sociálních dovedností dochází v kontaktu s jinými lidmi, ne u počítače, televize nebo tabletu. Do šesti let neumí maskovat vlastní pocity a nerozeznává dobře pocity u druhých, učí se rozlišovat své sociální role, jinak se baví s maminkou, s cizí paní nebo s paní učitelkou. Jeho myšlení je egocentrické, to znamená, že se vnímá jako střed světa, dále je jeho myšlení antropomorfické, tedy přisuzuje věcem lidské vlastnosti a magické mění fakta dle vlastního přání. Vrte význam práce pro dítě, rádo pomáhá, hodně se tím učí i spolupracuje. Typické jsou otázky, proč projevuje se soupeřivost. Důležité je vytvořit vhodné návyky, jako jsou děkování, zdravení, neskákat do řeči, mytí rukou, úklid vlastních věcí a tak dále. Za sedmé nástup do školy a mladší školní věk. Od nástupu do školy po celý první stupeň základní školy. Klidné období bez dramatických vývojových změn, nástup do školy v 6 až 7 letech je naopak velká změna, důležité je dítě na vše připravit pozitivním vyprávěním, pomoci s rozvojem dovedností. Odklad školní docházky i předčasný nástup do školy musí posoudit a doporučit psycholog. Odloučení od rodiny, poznání nových autorit, nutnost soustředit se, integrace do skupiny spolužáků, plnění povinností. Je to také klíčové období pro utváření sebevědomí. Sám sebe hodnotí podle hodnocení ostatních a podle svých úspěchů či neúspěchů. Jeho vnímání je závislé na pozorovatelné skutečnosti, konkrétní myšlení, už se nevnímá jako střed světa, chápe, že je jedním z mnoha lidí. Kolem deseti let jsou spolužáci důležitější než učitel, přestávají žalovat.